Přáteličkové, koukneme se do pokojíčku, já jenom tady Lojzíčka pustím, protože je darebáček, on tady vždycky vletí se mnou. Přátelé, a máme tady kočičky, které se nám za dobu, co působí u Tuleček, tady obměnily, teď je tady taková černá bandička a ještě dva černí kamarádi jsou v koruně stromu, je to Dráčenka a Měděnka. Je, a podívejte se na krásného, nádherného, úžasného Čáry Fučka. Tak, máme tady dědečka Droní, Dredička. Bohužel se domníváme, že chlapeček se nám ztrácí a prožívá poslední týdny v útulku. Zatím je radostný. Nechci předvídat událostem, je možné, že opravdu tady s námi bude déle. Já tady za chviličku přinesu velké papáníčko a kočičky si dají do nosánku, dostávají tady mokré krmeníčko ještě k tomu všemu. No a přáteličkové, je to takové divoké, jo, protože tady je spousta starých kočiček, podívejte, strašidýlko, tady leze, za chviličku vyleze z budničku a Kanička, ta teďka chodí inhalovat dvakrát denně a strašidýlko taky chodí inhalovat dvakrát denně léčebné látky. A Kanička se nám takhle krásně protahuje a tady vidíte i tu její tlapičku zadní, jo, ona tam má jeden prstík na té druhé, která je dál od nás, no teďka je v zákrytu. No jsou tady kočičky úžasný, krásný, milovaný a přátelé, tady máme i plašánka, vlastně plašánek nám tady se slezl, krásný, nádherný plašáneček, úžasný kocourek, korzárek, podívejte na něj. Tak jsme udělali takovou sondičku do vlastně pokojíčku, jak to tady teďka vypadá. Sluníčko prosvítilo útuleček, krása, nádhera a mějte se parádně, přátelé, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase. Tak.